vedl průběžné pořadí do před chvíle s Kanturem S a měli na svém kontě 51,100 tisícin. V tuto chvíli tedy sedlá hřebce Zento S. Tato dvojice dokončila včera bez chyby, to je asi všem divákům tady ve Zdukovicích jasné. Celkový bodový zisk včera byl 26,433 tisícin bodů, takže minimální rozdíl mezi hřebcem Zento S a Careful Z. 33 tisíci. Zento S je příslušníkem plemene holandský teplokrevník KVPN po Zento, matka po Ahorn. Majitelem pan Josef Schneider.